Zdar, tady Staroida, vítám u dalšího videa na pracovní cestě, 4 hodiny cesty, ale nebojte, nebude to 4-hodinový video, i když o filozofii vyšlo mluvit díl než 4 hodiny. Já jsem včera byl teda na cestě s tím mým kolegou, jak jsem to nějak zmiňoval, a měli jsme dost zásadní pokec právě o filozofii a tak, to já ještě rozeberu. A mě v tom utkali nějaký teze, tak je chci tak jako předníst a třeba vás to bude zajímat, jo, ale fakt je to jako filozofie. Jakož to předmět nějaký bádací. Tak jo, tak uvidíte, co z toho bude, když tak si to zrychlete, nebo něco takového. Tak, jdem na to. Já začnu asi oklikou, nebo oklikou, to vůbec není oklika, to je přesně tam, kde mám začít. Ale když jsem chodíval různě po Liberci do práce a tak, tak jsem vydával plakáty na novou Akropolis. Jo, nevím, jestli jste to viděli tak někde, oni působí celosvětově, ale i jako celorepublikově. Nová Akropolis, jo, a tam byly vždycky nějaké přednášky, jako o nějaké filozofii a o stresu a psychologii a něco takového. A já jsem si říkal vždycky, to je nějaký klub nějakých ezoteriků a co se týče těch témat, tak tím to přišlo jako taková základka, to jsem říkal i tomu kolegovi. A že prostě, jakoby já jsem nějak tý filozofii se věnoval, jo, bude mě přeřvát navigace, no. Sice mám vyplou zvuky, ale tyhle zvuky mě tam prostě tpé, no. Já jsem se filozofii věnoval jakoby tak samostudiem nebo něco na škole, ale pak jsem jí čet nějaký knížky a pak tu duchovní nějakou literaturu a tak jsem si z toho vybral ty třešničky. Jakoby asi hledal jsem tu svoji cestu, jo. Ale prostě ty témata, o kterých tam bylo napsané, jsem vždycky znal, takže jsem si říkal, zajímavý, ale nikdy bych tam nešel, nebo tak. No a jak jsme se bavili s kolegou, tak jsem zjistil, že on je vlastně, jakoby, tomu nějak šéfuje tý nový Akropolis v Liberci, že to má nějak na starost, tak snad to moc neprozrazuju, ale nejno. To, myslím, že jemu by to nevadilo. Tak jsme se o tom tak nějak prostě tak bavili a bavili jsme se o tom celou cestu 3 hodiny tam, 3 hodiny zpátky, tak jsme se bavili z toho 4 hodiny o tom, jo. Takže to bych asi všechno neřekl, jo. Ale bylo to fakt super, protože já jsem se asi nikdy nebavil s člověkem, který jakoby se na to dívá podobně jako já, tak eklekticky, jak jsem se dozvěděl. Ne, tak ze široka, jo, že prostě, že má jakoby všeobecný přehled, věděl, co je vůbec a tak. No, že prostě jsme se bavili o spoustě těchto věcech a mohli jakoby to rozebrat do hloubky, jo? Protože ty termíny a terminologii jsme znali oba, tak jsme mohli to rozebrat a přibližovat se k té pravdě. Což je cíl poznání, zřejmě. No a to. A právě při tom rozhovoru se vyplynuly nějaký teze z jeho strany a já jsem se nad nima nějak přemýšlel, jak jsme se o tom bavili. A pevnil jsem si já ty svoje postoje, to mě potěšilo. Že mě to nějak nerozbil, já budu se být občas. Že mě to nějak nerozbil a myslím si, že jsem mohl taky nějak třeba obohatit. To jsem si připomněl, že mě doporučil Krishnamurti, nějaký týpek ze 40. let, nějaký guru. Že měl podobný formu, způsob vyjadřování jako já prej, takže by se mi to mohlo dělat. No a ty teze nějaký, teda o kterých on mluvil a který mě jako zaujal. První, co bylo dobrý, to se mě líbilo a proč teda funguje ta nová Akropolis. Jo, není to asi spolek esoteriku, jo? Není. Jo, je to nějaký jako spolčení a chodí tam asi různý lidi. On říkal, jo, lidi jsou různí. Jo, protože jsem mu dal svoji tezi, že těmhletím věcem se věnou takový divný lidi občas tí esoterice a tomuhle. Jo, že hledají něco ve svém životě, tak si myslím, že to najdou tady. Tak on na to jen odvětil, jo, lidi jsou různí. Takže jsem se asi možná trošku trefil. No, ale jde o to, že v té filozofii došlo k tomu, že se ztratila jakoby ta historický proces toho poznání, asi prej. Jo, že v různých jiných vědách, když už teda zůstanu uvědět, anebo v tom náboženství a v církvích a v této výuce teologický, tak se prostě staví na tom, co se vyskoumalo dřív, jako v té dnešní době. Jo, takže, tak. Ale u té filozofie a u tohohle duchovně mystického nějakého bádání, tak se to jako asi ztratilo, jo, že v dnešní době lidi prostě si tohle jedou strašně po svý koleji a zkoumají tyhle ty zákoutí duše a vědomí a tak. A každý to popisuje nějakým svým jazykem, jeden mluví o andělech a druhý mluví o nějakých vibracích a další mluví o tomhle bohu a tenhle o tamhle tom bohu. A není v tom žádný jakoby systém. Jo.
což já jsem samozřejmě naznačil, že nebo řekl, že jakoby tam by ten systém nemusel být potřeba, že není potřeba, ale jako dal jsem mu za pravdu, že když tam je ten systém, je to systematizovaný, tak to poznání je jakoby rychlejší, jo. Když byste v té filozofii, kdybyste chtěli takhle bádat nad tímhle všeho mírem, tak jakoby víc to z té filozofie předchozí, ale začít u starověku, východního i západního a dopracovat se až k současnosti a potom teprve začít rozvíjet ty své myšlenky, tak jakoby máte nějaký systém, máte nějakou oporu za sebou, víte, co už se řešilo, máte možná už nějaký vodítko, jak ty věci analyzovat a je to jakoby asi rychlejší. Tak tohle je asi cíl tý nový Akropolis, prostě takhle oživit tohleto filozofické bádání na nějakým takovýmhle poli, jakoby dobrovolnickým nebo ne, mimo školy vlastně, jo. Když jdete studovat filozofii na školu, tak se tam přesně tohle učíte, základy tyhle filozofie, nebo si můžete přečíst nějaký knížky. Já jsem právě říkal, že to pro mě není, protože právě já si to taky jedu, jakoby po svým, jo, tohleto bádání a uvažování. Protože kdybych to měl někdy jako sdílet, nebo to nějak takhle řešit v tom spolku, tak se mi to zanese právě nějakým systémem, který třeba nebude úplně můj osobitej a bude mě to nějak jako blokovat, vadit mi to, nebo něco takového. Tak tohle jsem neřekl, to říkám teď, já jsem řekl úplně něco jiného, ale to samý, jo. Že prostě si jedu tu svoji cestu, ale já zase mám jakoby, nejedu si tu svoji cestu úplně jakoby intuitivní, ale že jsem právě tu filozofii si nějak studoval pro sebe, takže ten systém zatím jako ctím nějaký, jo. Jo, ať už ten zase východní, západní, Platón a Ayurvedy a tyhle ty věci. Takže to je jakoby tato jedna věc, co jsem chtěl říct. Tohleto ztráta té školy filozofické do té dnešní doby, že v dnešní době téhle testku, té postmoderní, si každý má své psychospirituální zážitky a různě medituje nebo někde, nebo něco zkoumá. A pojmenovává to svýma slovama, ale možná je to škoda. Tak, to přijdu k té druhé věci, a to je k těm formám asi. Protože já jsem, pak jsme se dostali, vůbec nevím v jaký fázi, to stejně teď přeskakuju, nebude to chronologicky, jo. Ale dostali jsme se k tomu té mý hlavní myšlence, jo. A to on pak mluvil o tom Krišnamurtovi, že prostě, já to jako uznávám, podle to párání, tohle systematický. Ale prostě, jakoby, ta pravda, to, co se hledá, to skutečný, tak prostě nepotřebuje žádný formy a nemá to žádný formy, jo. Takže jakmile cokoliv začnu dávat do nějakého systému nebo do nějaký takovýhle škatulky nebo něčeho, tak prostě tím pojmenováním už, nebo tím ukotvením už tomu sbírám jakoby tu podstatu, jo, protože prostě říká se, nebo to je taková ta tradice prostě, ať už náboženská nebo jakákoliv, že ta pravda, ta věčnost nebo něco takového, nebo i ten Bůh, tak je to prostě neuchopitelný, že jo? Nepojmenovatelný, jo? Je to i taková, jakoby, dogma, že nemáš to pojmenovávat a tak. Ale jakmile to pojmenuješ, tak to jako zpřítemňuješ, vytahuješ to z toho astrálna, transcendenta, do toho našeho světa, protože to pojmenuješ. A to je ten základní nástroj uchopování světa, to pojmenování, jo? Tak základní je dobře, že to fakt chytím. Ale pojmenování můžeš chytat i ty abstraktní věci, jo? Takže prostě nakonec pro to poznání tam žádná, jakoby, tahle forma potřeba není, protože ty formy a tohle to, že všechno musí nějak takhle se zviditelnit, tak to je prostě iluze, to je mája, to jsou prostě takový odvádění pozornosti od té pravý skutečnosti. A já jsem chtěl něco říct, pak mě napadlo něco dalšího, kruci brko. Jo. Že jsem se ho zeptal, jestli zná, nebo jsem si připomněl i sám sobě knížku, která se jmenuje Sutra 5. patriarchy, myslím, nebo něco takového. A tam je, to je taková knížička, já si musím přečíst, to si ještě určitě někdy přečtu, protože mě fakt jako úplně zase otevřela úplně nový vnímání těch věcí. To je o tom, to patriarchové, to byly raný jakoby učitelé buddhismu, myslím, jo, který vycházel z buddhismu a tak. A byli 4 patriarchové, byli nějaký tradiční a byl 5. patriarcha, to je nějaká legenda, který byl jako úplně mimo ten systém nějaký, který si úplně rozjel jako svoji školu. Školu rychlý dharmy. Jo, dharma, to jsem se taky dozvěděl, že on říká, on používal hodně kolega jako zákon, jo. Že vlastně podstatou toho bádání vědeckého jakýkoliv je hledání těch jakoby zákonů a těch principů. A i ta dharma, že je zákon, já spíš znám dharma jako pravda. Jo, že to je spíš něco jakoby takového hlubšího, no to je jedno. Ale to je to další slovo pro to poznávání hluboký a tohleto, no. A je to právě v tradici toho
toho hinduismu asi a buddhismu a tak. No a ten pátý patriarcha, on právě učil rychlou darmu. A to tam je právě na příběhu, ale je to o tom, že prostě existují dva způsoby, jak se dobrat týhletý pravdě. Jo, tohle je prostě nějaké osvícení nebo něco takového. A jakoby rychlej způsob a pomalej. A pomalej je prostě těžký a je to ten celoživotní a prostě, že pracuješ na tom duchovním svém růstu. Ale pak je i ta rychlá darma, která prostě je i hned, najednou, jo, úplně instantně. A ty se dá taky dosáhnout. A je, co kole, to blika, to pípá hlavně, jo, takže kole. A já nevím teďka, to, jak to tam přesně, jestli si, to samozřejmě, jestli to můžeš vybrat, nemůžeš vybrat, protože jsme buddhismu a hinduismu, tak tam prostě, jakoby, pluješ proudu Tao, jo, tam si to nevybíráš, jako, že si řekneš, takhle to bude, ale děje se to tak, jak se to dítí má. Kamion. Takže jakoby prostě tě potká ta rychlá nebo pomalá darma, jo. Ale mě to naučilo to, že vlastně jako pracovat na tom duchovním takhle rozvoji nějakým jakoby a usilovně a tak, že to je taky jakoby ne slepá ulička, ale že prostě to není ta jediná jakoby cesta, jo. Spíš mě to ukázalo, že ta cesta je naprosto jakoby jedinečná, individuální tohle hledání a můžu si to jet, jakoby jak chci, že vůbec nemusím mít, jakoby zase to rozpustilo ty formy, jo, protože to dlouhodobý hledání a budování nějaký duchovní cesty, tak to je vlastně taky takový, jako taková forma tohohle bádání, která je tak jako všeobecně sdílená. Člověk si řekne, asi to tak jako bude, abych se stal nějakou vyšší bytostí nebo něco, tak na to musím makat, ale ono to tak vlastně vůbec nemusí být, to je úplně, to není, nemá to žádný návod, žádný princip. Prostě ta darma je a já ji můžu nahlídnout, pardon, já ji můžu nahlídnout hned, anebo za dlouho, prostě tak, jak, jo, je to úplně bez takových tak pravidel. Tak to je druhá věc, jo, to jsem to pěkně ukončil se v těch forem, jo. To, že prostě, dobře, ten filozofický systém nějaký, co jsem řekl v první části, tak je jakoby přínosný, je zásadní. Ale podle mě odvádí pozornost, jo, že ta skutečnost, ta pravda, darma, Tao a tohle, tak to nemá formu. A když to budu dávat tu formu, tak už mluvím o něčem jiném. Proto se o tom nedá mluvit. A dá se to jen žít, nebo se to dá jakoby nějak navnímat, nebo se toho dotknout při nějakým zase psychospirituálním zážitku, nějakým osvícení, nebo breaku nějakým, nebo něčem takovým. Tak to je ta druhá část. V třetí části, to jsme se bavili o karmě a kauzalitě. A já už jsem o tom mluvil někde v nějakém videu, zase filozofickým asi nebo něco takového, že já tu karmu, já sice jako se mě líbí hodně tam, ten východ, ale spíš ten taoismus právě. A buddhismus mě baví ty čtyři pravdy budhovy třeba, a to je super věc, jako, to je, to si když tak, pokud vás to jenom teď takhle vám cinklo, jak se to třeba najděte, jo, ale to říkám i v Prckovi jsem to dlouho neříkal. Ale tak dneska jsem to zrovna taky obrácen, jak říkal, že když prostě o něco bude usilovat, tak se bude prostě trápit. Ale oni ty buddhisti a hinduisti mají tu reinkarnaci a karmu a tak. Já jsem říkal, to je zajímavý, já tu karmu prostě nepotřebuji. Jo. Protože prostě ta karma je vlastně kauzalita. Jo, a já nepotřebuji tu kauzalitu. A on říkal, jako, že ta kauzalita přece ale existuje. A já říkám, jako, tak jako jo, existuje asi. Jo, ale prostě když řekneš karma a reinkarnaci, kauzalita, tak v tu chvíli vytváří celý vesmír od začátku do konce. Protože ta kauzalita nutně znamená, že něco předchází něčemu a vytváří ten lineární řetězec nebo rozvětvený strom od začátku až do konce. Jestli je nějaký konec vůbec. A tohle ta myšlenka té časovosti, tak mě prostě je jako cizí, dá se říct. Jo? Já jí prostě mě je nepříjemná. Jo? Protože ten čas je zase formou nějakou a iluzí nějaký extrapolace toho přítomného okamžiku. Jo? Ten přítomný okamžik je ten zůstarovující a minulost jsou ty minulý přítomný okamžiky a budoucnost je ten přítomný okamžik, který nastává. A jestli bych já někdy mluvil o minulosti a budoucnosti, tak jen o té, co byla teď ta minulost a ta co budoucnost, co teďka začíná. Jo? Ale je to minulost a budoucnost je jenom jakoby ta linie, ta okrajová linie toho přítomného okamžiku. Jo? Kdyby to přítomný okamžik byl kolečko, tak ten vnitřek toho kolečka je ta přítomnost a jenom ten okraj je ta minulost a budoucnost. A nic dalšího jakoby není. Takže proto jakoby ta karma mi tam vůbec jako moc nesedí, takovou záležitost.
No a když už jsem říkal, když už bych třeba o karmě, tak se mi líbí představa karmy, která jakoby abstrahuje od toho času. To znamená, že když se mi stane něco špatného, tak to nemusí být za ten čin, co jsem udělal v minulosti, ale třeba za špatnost, co udělám v budoucnosti. A on říkal, to nemůže takhle být, protože to už by, to by prostě jakoby ztratila se ta příčinnost, ta kauzalita právě. Ale nefungovalo by to, nebo jako fungovalo, ale nebylo by to poznatelné. To jsem pak dodal já, že bys to nemohl jakoby v tu chvíli poznat, za co vlastně seš trestaný, protože to může být za cokoliv. Takže to je taková berlička, jakož, když ti občas ta kauzalita teda nefunguje. To si můžete říct, když vám ta karma někdy přijde, že vás trestá za něco, co jste neudělali, tak si můžete pomoct tím, že třeba vás trestá za něco, co uděláte. Ale jestli vám to něčemu pomůže, těžko říct. Další věc, co se týká toho Buddy, tak já to řeknu teď. To bylo zajímavé, protože jsme se bavili, jsem si nějak zmínil esej, co jsem psal, Pravý filozof, to bylo ještě na škole, to vycházelo z nějakého taky, z nějaký knížky od Neubauera, českého filozofa. A tam právě psal, co je podstatou té filozofie, že to je nějaká radikální skepse, to už jsem o tom možná mluvil. To znamená, ta metoda, kdy vlastně vše vkladete v otázku, až úplně ke koření, proto radikální radix je kořen, z řečtiny snad. Jo, takže to je teda podstata té filozofického zkoumání a barání, že nikdy si nezastavíte a všechno jako zpochybníte, to je ta skepse, ale ne zpochybníte, jako že řeknete, to je špatně, ale prostě ptáte se jakoby dál. Jo, asi to vychází, tohle se dá napasovat na takovou premisu, že stejně ta skutečná ta pravda, úplně ta celková, že je nepoznatelná. Takže vlastně furt k ní jakoby dotazuju a to je ta cesta, no. A taky tam bylo, v té jestli jsem psal o tom, že to jsem taky někdy vyčet asi. Právě co je ten pravý filozof, jakoby jak funguje ten pravý filozof, že prostě takový ten skutečný úplně nějaký duchovní něco, když by takhle chtěl filozofovat úplně jako high, tak prostě se nutně musí odpoutat od toho skutečného života, jo. Že ten pravý filozof může fungovat jenom jako poustevník někde, že úplně se naplno věnuje jen tomuhle bádání. A v tu chvíli jako nemůže být ten normální život, rodina, práce a tohle. Že to je prostě nespojitelné. Tak jsem mu tohle říkal, že tohle jsem teda, to tam já, že se mě tohle jako nelíbí, tahle představa, jo. Že prostě mně se líbí ta představa, kdy zároveň jakoby můžu být tím jakoby filozofem nebo to vyšší jakoby duchovní něčím. Ale zároveň ten reálný život jakoby nějak jakoby vedu, jo? Že hledám tu věčnost, ale zároveň jsem to furt já, jo? To je i to moje tetování. A on říkal, jo, to může být, to je totiž v čase. A on mě úplně vysvobodil z tohohle mýho dilematu, protože mu říkal, že to je to, jakoby, musíš do toho zapojit jakoby ten čas, ten život. A mluvil právě o Budhovi, jo, který prostě se narodil jako princ, bohatý, žil v nadbytku. Pak se dal na cestu askeze a byl prostě úplně jako takhle zase jako duchovní něco. A pak nahlídnul, že už ta askeze je dost a začal zase jakoby se věnovat nějakým požitkům, takže všichni ty jeho učeníci jsou dočasný, ho prostě úplně odvrhli, že jako že zradil. No a on pak si sednul pod ten strom, tyto body, já to ani neznám, ale tak to jsem se dozvěděl o něco víc. Jede pod ten strom a tam že jo, meditoval a tak. No a potom, když takhle něco nameditoval a dosáhl něčeho, tak on jakoby v tu chvíli nezůstal jakoby pod tím stromem a nebyl v nirváně a nazdar. Ale on vstal a začal dost systematicky budovat jakoby ty své školy, následníky a celý ten systém, jo, a sepisoval svědky a prostě se do toho pustil takhle. Jo, a přitom to je taky, ne filozof dobře toho našeho stylu, ale je to prostě úplně jako ten nejvíc guru, jo, Budha prostě. Jo, a jel tímhle silem, jakože že kombinoval dost ten reálný život s tím osvícením, dá se říct. A že se to dá teda jakoby střídat. Tak to je super, to je dobrý. To mě nedošlo. Jo, 20 minut. Jo, už jsem to chtěl končit. Ale nakonec vytáhnul ten nejtěžší kalibr asi. Protože jsem se ho zeptal v tom jeho studiu té filozofie, jestli jakoby teda se věnovali existencialismu. A on úplně se poklepal. Jo, že prostě to bylo pro něj strašně nepochopitelný. A že mu to je strašně cizí, tenhle jako existenciální přístup. A že to vlastně nechápe. A já jsem mu právě řekl, že to je něco, co já jako dost chápu, si myslím.
tak jsem to jako osvětlil, tak to osvětlím i vám, jo. Pokud jste vůbec nevíte, o co jde, tak to vemu trošku jako příběhově, ale pokud to znáte, tak třeba vám tomu dodám nějaký jako další náhled, ale nebo mi to vy naopak třeba vyvrátíte. To bych chtěl vidět, teda. Spíš to bych chtěl vidět, kdo to vůbec na to nekouká, jo. Existencialismus, jako takový nějaký filozofický směr, vznikl někdy v 19. století, já jsem o tom asi mluvil už, kdy předtím vládl takzvaný, nevím co, jestli se to nějak jmenovalo, hegelismus bych to nazval, Hegel, slavný to německý filozof, tak vytvořil kompletní filozofický systém, nějaký 12 vazků nebo kolik, kde popsal prostě všechno, od těla po duši, prostě všechno popsal, celý filozofický systém, jak všechno funguje, celý ten zákon, co dali ten kolega, že psal to fungování všeho. A bylo hotovo, filozofie byla dokončena. A teď všichni se v tom rochnili a všichni ten hegelismus studovali. No a byl i mladý student dánský Søren Kierkegaard, který taky studoval tu filozofii. A toho Hegela prostě obdivoval a jako líbilo by se mu to. Ale postupně vlivem toho jeho života tragického, jo, nějaký tragický život, nikdy prostě pořádně nepoznal jakoby lásku nebo měl nějakou ženu a to byl tragický vztah a jakoby chtěl být věřící a to taky selhal v tom, prostě v tom životě úplně failoval úplně hard, jako fakt drsně. A právě zjistil, tyjo, máme tady dokonalou filozofii a pro mě je to málo, jakoby. Já prostě, to jsem ani včera neřekl, dobrý. Já prostě, i když ji mám před sebou, tak já prostě jí nevěřím, nebo mě to jak nesedí a já jsem v tu chvíli teda asi nedokonalej a on viděl vadu vždycky v sobě, jo. Což jako je spůlka pravdy vždycky, že jo? A třeba ve vztazích to taky není, jenom je problém v něm, že? Ale prostě já jsem tady ten špatnej. A já tu filozofii prostě takhle jakoby nemůžu jakoby přijmout, jo? A stejně tak jakoby nemohl přijmout ten ideál té lásky, protože prostě to vždycky jakoby v tom viděl nějaký problém. A i tu víru on chtěl být strašně věřící a nedokázal udělat ten krok víry, stát se prostě fakt jakoby nějak bytostně, subjektivně, až mysticky prostě se setkat s tím Bohem. Že to on nedokáže udělat, on se toho bál, jakože, vlastně. A celý život ten Kierkegaard prostě prožil v této, jakoby v této úzkosti, v té, že ho takhle drtil ten život. Jo. Že prostě on měl před sebou položený ty věci, jak by mohl ten život žít. Ale on to prostě nedokázal. A jediný, co dokázal, že o tom psal prostě ty svoje deníky a ty knížky. Jo. A já jsem četl vodě jednu nebo dvě knížky a to je prostě fakt taková jako elegie, takový prostě zoufání si. Jo. Člověka, jednotlivce, subjektivně, bez jakéhokoliv filozofického právě formy nebo něčeho takového. Tak on prostě takhle stál vedle toho dokonalého hegelismu, který filozofie už byla dokončená. A on tady byl sám jeden člověk, který prostě mu to je málo, nebo on je málo, jo, že prostě jak to, že když už ta filozofie je hotová, tak jak to, že je v tom světě takováhle bytost, která prostě tam nezapadá, jo? Že tam je ještě něco vedle toho hegelismu. A to byl ten existencialismus. A já jsem to právě vysvětloval kolegovi tím, že ten hegelismus je ten přísný racionální prostě systém a ten existencialismus byl úplně hardcore odpověď na to totálně iracionální, subjektivní a nepopsatelná věc. Jo? Celý ten existencialismus je od této životní úzkosti. To, že cokoliv děláte, tak prostě víte, že to není ta jakoby ta skutečnost, nebo že prostě vy tam nepatříte vlastně. Jo, to je strašně depresivní směr. On taky říkal, že kdyby jakoby tímhle stylem měl žít, tak spáchá sebevraždu. Já jsem říkal, no jo, to tak jakoby vypadá. Jenže to je právě v tom, to není jako deprese. To je prostě taková filozofická deprese, jo. To je prostě intelektuální deprese. To není jako, že v životě prostě je to mizerný a tak už nějaký přátelé nebo něco. A nějak to přežiješ. Ale prostě trpíš jako takhle existenciálně, takhle bytostně právě. A já jsem četl trochu toho Kierkegaarda a pak jsem četl a pochopil jsem to právě díky, to je nějaký Čechov, to je nějaký ruský filozof existenciální. A ten napsal jako knížku o Kierkegaardovi a ten mě to právě odkryl hodně. A ten právě psal o tom, že tímhletím se vlastně ten Kierkegaard sbíral tyhle tý nutnosti, osudovosti, tomu systému. Jo, byl ten dokonalý Hegel, všechno je hotovo. Ale v tu chvíli tady máš před sebou popsaný svět. A to je prostě jak svírací kazajka. Jo, to tě prostě svírá, protože to je nutnost, to je osud, nebo osud takový ten neměnej. Jo, není žádná, všechno je vlastně předpovězné, dá se předpovědět, asi determinováno. A jsi tím takhle sevřený tohle nutností. Jo,
A tohle, a s tímhle bojoval ten Kierkegaard, že on vlastně, tady byl ten celý systém, v kterém žili všichni lidi kromě něj. Jak to, že já jsem takhle jiný, jo? A on prostě touhle bytostí prožíval jakoby tu touhu po něčem jiným, než je ta nutnost. Po nějaký naději, jo? Takhle to nazval ten Čechov. Naděje s velkým N. Že vedle té nutnosti je nějaká naděje. A on ten Čechov byl i jako křesťanský a tak. Jo, jako v tankovat, ale potom ještě. Jo, že prostě vedle té nutnosti může být ta naděje. Jo, a to se tam hledalo, jo. A ten existencialismus, ten Kierkegaard toho 19. století, teď jsme zase někde dál, jako jo. To jsme se posunuli v tom filozofickém zkoumání, ale rozhodně víme, že hegelismus to nedokončil, že jo. Zase jsme to, nikdy to nedokončíš, jo. Vždycky je to jiná jenom cesta k té nějaký pravdě, která je stejně nepopsatelná jakoukoliv formou, ani 12 knížkama to nepopíšeš. Nejlíp to popisujou koány, že pár slova třeba. A je to to samý jako 12 knížek od Hegela. Takže tak, to je ten existencialismus. No a já mám ještě jednu osobu ve svém životě, která mě k tomu inspiruje, k tomu existencialismu, ženu mojí. Já jsem právě zjistil, že mě ten existencialismus nějak zajímal. Jo? A já jsem zjistil, že já jsem úplně na druhém pólu toho existencialismu, čili mám k němu hodně blízko. Ale prostě taky jakoby, bych nebyl existencialista, protože to je fakt takový depresivní směr. Ale právě jsem zjistil, že moje žena taková je. Nebo byla dost dřív, teď už je mín. I díky tomu našemu asi společnému něčemu svou hledání a rodině a tak. Takže tak. Tak jo, aspoň bez střihu to můžu ukončit, to video. Pokud jste to dokoukali až sem, tak musíte dát like. Sami sobě ho dejte, ne mě. Že jste, jako by vás to nějak zajímalo, nebo něco. Rozhodně pokud jakákoliv z těch témat by vás jakoby naťukla k jakýkoliv myšlence, tak napište komentář. Já jsem rád, že jsem mohl natočit nějaký video filozofie, ono se o tom těžko mluví, že se dá mluvit o všem a vlastně se o tom mluvit ani nemá, protože to je zase nějaká forma. Ale my chceme žít i ty reální životy, já chcem na YouTube točit a tak. Takže ještě jednou díky za dokoukání. Dneska je pátek, no uvidíme co víkend. A po víkendu asi taky něco tady z tohohle druhého auta točnu, tak uvidíme. Uvidíme. Tak se mějte, nic neslibuju, ale uvidíme se. Tak, čau. Jelikož je ráno, tak bych měl mít dost energie na to, aby to odsejpalo. Takový ty moje odpolední videa, ty bývají víc utahaný, protože jsem já utahanej a kdo ví, jak budu vyřízený dneska. Serepes. Tak.